možné, když děláte revolucí, proč jsou tři stejné protokoly? Já to mám ještě Jak to tady je vždycká podepsaný protokol, laboratorní práci, nebo opravdu práci v matice. Tak se přiznejte to do holky, tam neutrhne vám to. Ano. Já ne, to nedělají, protože ale Kdyby byli tady a potom jsme přišli až k ní. vy máte stejné podle špiček, stejné naněmené hodnoty a všechno. Jak je to možné? Tím radím, no. A můžu za to já jsem zpravdu na mě. Já jsem tam, která komu se to dostalo stejně. Já jsem to švrhol. Já si ona to dostalo. Kdyby dostanete pětku a jejich to teda může zahovat, tak jako si to vypustí, jo? Jak to bylo?